se Maky a vítám vás zase u Semíku, je to po delší době, vím o tom. A naposledy, co jsem to vlastně vydávala, nebo co jsem to hrála, tak jsem trošku stavěla, nebo spíše jsem se předělávala celý barák, takže si můžete všimnout, že už tady nemám žádnou ložnici, ani koupelnu a ani žádného spolubydlícího. Vlastně, když jsem hrála vlastně ten týden, abych vlastně při natáčení dalšího dílu měla už konec toho semestru, tak ten kluk mi vlastně řekl, kámo, čus, už chci něco jiného, takže fajn, aspoň si to vyklidnilo, takže už tady mám uklizeno, žádný bordel, nic mi tady nepřekáží. Ale i tak jsem si teďka najednou říkala, že vlastně až dodělám školu, takže až budeme hledat partnera pro svoji, nevím, jak se jmenuje, pro svoji dceru, ale a tak bych asi zkusila si postavit něco jiného. Vlastně teďka jsem si stavěl vlastně u sebe v soukromém a musím říct lidi, to byl se nejlepší barák, co jsem kdy postavila. Takže zkusím si postavit něco, ale to bych asi nechala až na další díl, kdy vlastně bude mít, doufám, že budeme mít tuhletu celou školu za sebou a konečně můžeme jít do práce a tak. Takže to bych asi zkusila. Jinak mám zatím všechno, úkoly, jenom musím prezentaci dodělat, což budu teprve v pondělí budu říkat a dneska máme, dá se říct, že volno v neděli, takže zkusím, absolutně nevím, co budu zkoušet, ale něco jsem měla na plánu, ale už nevím co. Já si myslím, že to vůbec nevadí. Tady bych možná vyladit a uspořádat. Ok, mohli bychom to zkusit, ona stejně jak jo, podle mě ona měla lektvar, takže je nahajepená a nemusí nic dělat. Jo, tady nám furt tohleto nechtěla dělat. Tohle už nejde prostě zlepšit. Ok. Ve škole taky nic a maximálně co můžeme tak je kreslit. A nevím proč, ale nechci mi dodělávat prostě ty roboty. Nebo vůbec nějaký součástky prostě na prd. Nevadí. Možná dneska bychom se mohli už podívat vlastně na... mám to čisté, suché, uklidit prádlo, ok. A dáme vyndat do sušičky. Jo, dobrý. Oh, jo! Už vím, co jsem vám zapomněla říct. Měla jsem tady menší nehodu, kdy vlastně... tak trochu přesně takhle chytlo a začalo hrát tři čtvrtě baráku. A pecka, měla jsem tři čtvrtě baráku v háji, naštěstí je fajn, že jsem kouzelnice a můžu to opravit a vyčistit, takže to bylo rychle pryč, ale vlastně jsem nejdřív neviděla sakra, co mám dělat, protože začala to samozřejmě tady a přistoupilo to sem, tohle jsem měla celý ohořelý a ono to jako celkem blbě šlo uhasovat, no chápeme se, bylo to prostě na prd. A já se teda taky dám vydrhnus, protože aspoň se nám zlepšuje magie. To jsem taky pokročila, což bylo super, ale stejně se jakoby musím vykoupat, protože smrdím. Ale to už nevadí. Takže jsem tady měla menší nehodu a prostě nevím, proč to tak dělám. Nevím, no. Prostě na prd, jako asi nic jiného říct nemůžu. Nevadí. Vidím to tak, když už nám hezky začíná neděle, že bychom mohli jet na kolo a někam se projet. Absolutně nevím, ale kam. Pasivon. Myslím, že tady jsem nikdy nebyla. A celkem mě zajímá, co tam je, takže tam jdem. Fakt jsem tam nikdy nebyla, což je divný, co? Nevadí. Ok. Cestujeme na kole. Na jednou kolo nemáme. A vsadím se, že ho máme v inventáři. Jo, tak taky ne, takže ho asi někde ztratila. Nikdy jsem tady nebyla, ale vlastně proskoumáme to, protože je to i pro mě nový, nebyla jsem tady. Takže asi tady budem v roce 1898, super. Jo, to jsem vždycky chtěla vidět, to je důležitá informace, si myslím. Ale ne, třeba tady bude něco zajímavého. A pak asi ne, no, ale jasný, my nikam nemůžeme. Ale jako není to špatný, vypadá to zajímavě. Jo, aha, tady nic není, ok. Škoda, že nemůžeme něco prohrabávat, nebo co takovýho. To by se mi celkem líbilo.
Pokud vím, tak tady předtím byla udělaná zahrada a jaha, ono to je tady, tak to bylo vzadu, nevadí. A tady asi nic nebude, žádný třeba kytky, že jo, bysme mohli nějaký čorknout, asi ne, co? A máme nějaký bleší trh, tam nejdem. Jo, tady můžeme, oh, tady se můžou pořádat svatby. Snít o svatbě, jo, to můžem klidně. Proč ne, že jo? Jo, tady to můžeme taky číst. O, tady máme ten labirint. Počkat, není tady třeba něco? Vypadá to, že se tím ne, žádný kytky nevidím. Taky kdo by se s tím chtěl dělat? Já teda, o, tady máme stromy, tady máme stromy. Hruška, citrón, citrón, hruška, citrón, třešeň, ok. O, máme tady i ducha. Dobře, teoreticky bychom to tady pak mohli vyčarovat, až by se tam udělal nějaký plot, bylo by to fajn. No, já vím, prostě čaruju. Ale kdo by to nevyčaroval, že jo? Lepší než si to kupovat. A tady už asi ne, nikam nejdu s tebou z rzonku. Jo, tady máme i takhle jasný, hustý. No, ok, myslím si, že jsme to prošli. A chce se jít na záchod. Můžeme si tady dojít někde na záchod. Asi jo, ale nejdřív to opravíme. Jdeme cestovat dál. Tady je to taky, už jsme to prošli, tak jdeme někam jinam. Sídlo von je obytný. Oho, tady někdo může bydlet, hustý. Obytný. To tady bych asi nechtěla bydlet, že to musí být strašně obří. Starověké ruiny. Tady se myslím, že taky nebylo. To je špatný. Jasný, tady byl nějaký hrad. Nebo něco takového. Můžeme tohle zapálit, jinak tady asi nic není. Co je tady za značku? Aha, určitě to přečtu. A jako to je vše... Oho, tady nějaká rostlina. Jahodník. To je snad všude pomalu jahodník. Ale jako to je vše? Tady máme jabloň. A tady máme růžový květ. Dobře, já si myslím, že jako nic moc, no. Čekala bych to lepší. Jo, a začala nám chrápat v keři. Dobře. Asi každý má jiné choutky o tom, kde chce spát. Já radši v posteli. No nic. Celkem asi jsme už prošli celé město a nic zajímavého tady není, takže jdeme domů. Jinak je asi, kde bychom mohli vlastně postavit další baráček, nebo kde bychom my žili. Tak bych to asi udělala v tom městě, nepamatuju si název, jo, to vám neřeknu, ale tam, kde vlastně nikdo skoro nebydlí a jsou tam prostě jenom parcely. Já si myslím, že to pak poznáte. A asi bych to udělala možná dvoupatrový nebo jednopatrový, no ještě uvidím, ještě uvidím. Možná se nechám inspirovat tím, co jsem vlastně už dělala. Já si nechám, ona je furt nějaká napjatá, je nějaká divná. Asi málo energie a furt tady prší. Já si strašně stěžuju dobrodružňáku, že furt prší a tady mi prší furt taky, to je úplně na prd. Takže chci bydlet někde jinde. Je to fakt otravné. Samozřejmě nám sklousla, jo, vidíme tady ty dva bachůrky, chudínka. Ne, mamko. Bude to mít asi pomoci, tam má taky velký zadek, že jo. Vidíte, 7. úroveň a my tady nic nemáme, jenom to prezentování. To uděláme ráno, nebo... Jo, ráno vlastně. Takže ty tady... Ok, hlavně si musím všechno vzít a nic tady nenechávat. A uvidíme, no. Už přemýšlím, co tam budu dělat, absolutně nevím. Ale někomu tady splním přání, že to zkusím udělat plný ty místnosti, protože tam skoro nic nedávám a někomu to strašně vadilo. Takže se poučím a budu tam dávat věci. Zkusíme si svoji prezentaci ještě vyladit, za chvilku jdu do školy na první zkoušku a s tímhletím možná bych tohle mohla, ne, myslím, že až od 9 si to dá prezentovat, o to jsme. Ok, a já jdu za 2 hodinky, začíná sezona líhnutí želv. Dáme, jo, dám to před, ne, tak nejdem to předníst, nejdem to předníst, za chvíli jdeš do školy. Ještě bych dnes dělala tu zkoušku a byla bych kaput a musela bych zase dělat jeden ten. Předmět navíc, což se mi nechce, já už chci z té školy vypadnout. Je to nedlouho. Tak jo, super, na jednu den.
pak přijde a budeme mít čas. Na 10.55. OK, tak to půjdeme prezentovat. Ne, nejde nikam zajít. Začne prezentovat a půjdeme na poslední zkoušku. A měli bychom to mít v celku hotové. A pak se asi přestěhujeme. Před závěrečnou prezentaci. Super. A určitě bych nedělala, nebo nestavěla bych hned teďka. Ale aspoň půjdeme na ten pozemek, kde bychom to asi zhruba chtěli mít. Dobrý, prezentaci máme už za sebou taky, takže už nám chybí poslední závěrečná zkouška. Tady nic nemáme, ona je nějaká velmi nesvá. Šprtat na zkoušky, ale ne, no jo, nikdo nemá rád prostě učení se. S kým se to vybavuješ, sakra? Nějakou ženskou tady? O, co to je tady za dveře? Tady máme. Ha, jdem zapadit složenky, jo. Aspoň tím přijde mi, že buď jsem měla předtím vyšší, nebo teďka mám vyšší, nevím. A potřebuji jít na zkoušky, nebav se s nima, jít na hodinu. No, dobrý, fuh. Tak jo, teďka budem hodně trpělivý a doufám, že nebude mít F-ko. To fakt už nechci. Jako neměli bychom ho mít. Teda doufám. Já ona se nějak rozumí s tím nad tím. Asi bych si ho možná vzala. Ale dala bych mu pryč ten knírek, který je fakt hnusnej. Hodně hnusnej. Tak jo, teďka mu jakože čo, jakože povyprávím, že chci slávu. Už se blížíme k druhé hvězdičce. Což bude fajn. Ale dá se říct, že jako by si vlastně rozumějí. A furt za ní leze. Až moc. No, příležitost pro nás, že jo, budu mít zrzonka, aspoň mám nějakýho toho, jo, a tady mám záchod, jsem vám zapomněla říct, tady jsem vlastně předtím měla skříň a udělala jsem záchod. Celkem to bylo potřebné mít tady záchod, ale fakt se to vyplatilo. To bych mohla dostat ty výsledky, co jsem vlastně z té školy dostala. Ne, ona ještě půjde vlastně na fotbal. A já se nestihnu najíst. A mám nějaký bordel v lednici, takže ho jdem vyhodit. Nevím, který to z nich je, takže dám pryč oboje. Radši a teďko nevolej mi. Tak mamko, nevolej mi. A minus A plus, super. Máme to. Takže jsme konečně ze školy. Ze školy, jo. Chystá se promoce, takže ještě půjdeme tady na promoci. Je čas, která proběhne zítra, ok, takže počkáme do zítra a pak se přestěhujeme. Samozřejmě, teďka vlastně, když máme celý den volno, tak se koukneme na práci a do příštího dílu mi řekněte, co budeme dělat za práci. Ať v tom nejsem sama. Že, abyste pak nebyli naštvaný, že ty jdeš jako chrápat, vybíraj si práci. Bože, pak půjdeš spát. Takže, ne, ne, já chci něco, kde budu mít jako už víc peněz. Ha, my jsme dělali tohleto, inženýrka, ok, ale to nic moc. Ne, jo, tady, tak počítačový inženýrka, tohle zní dost dobře. 305 simulánů na hodinu, sakra, to je fakt mega hodně. Právo to je málo, sociální sítě nic. Tady máme startupová podnikatelka. Tohle jsem asi za nikdy nedělala. 257 simulánů, vzdělání, to mám jenom 38, to je málo. Vědma. Hej, to je norma... Pardon, nikdy jsem si toho nevšimla, ale... Vědma, vypadá to prostě jak Matrix, kdo viděl. A myslím si, že by to mělo být vše, což si myslím, že máme teda na výběr vědmu, což máme 101, což je málo, pak 257, což zní už hodně dobře, ale počítačový mák má 305, jako. Myslím si, máte na výběr mezi těma těma třema. Ale myslím si, že i tak vyhraje tohleto. To když tak dáme příště a ty už můžeš jít chrápat, je vidět, že fakt chceš jít spát, takže joha, kdyby si lehla asi jako fakt do té postele aspoň. No nevadí, necháme ji vyspat a zítra jdem na promoce. Je. Já jsem se trošku, stala jsem dřív, je teprve jako půlnoc skoro a zjistila jsem, že je to vegetarián. Bože,
Jako fakt, no jako nic proti tomu nemám, ale ona je taková žravá a on má být vegetarián. No dobrá, no, nějak to přežiju. Hod prostě nebude dostávat pořádný jídlo. Já se tím už udělám snídaní, protože je ráno, že jo, co jiného bych dělala. Ještě bych mohla jít jakoby cvičit, i když ona má celkem namakaný ruce. Asi nám zhubla, si myslím. Ale dám jí asi běhat. Radši to nebudeme riskovat, aby nám ještě sloustla, že jo. Nebo takhle, abyste to nepochopili blbě. Nic nemám proti normálním postavám, to mám taky. Ale nic jiného tady nemám na práci, tak to využiju. Když vám asi ráda logiku, sakra. I když mohli bychom ještě něco, že jo, nakreslit třeba matematický diagram. A ani nevím, kdy jdem na tu promoci. Řekli zítra, což je dneska. Tak uvidíme. A kolo tady máme, to jsem si nevšimla. Holce se nám nestratilo. Ha, začíná brzy promoce, super, už mi to tady v kalendáři informuje, tak doufám, že tam půjde samo. Ha, jdem na promoce, jdem se zúčastnit, sice je to rychlovka, jenom tam prostě vyjdete do budovy, zase zpátky můžete si pokecat se svýma ale je to hezký. Škoda, že tam nedělají i jiný barvy a vždycky jsem tam první, což je moc se mi nechce, že? Samozřejmě bych mohla učit zpívat, a umím zpívat. Ne, umím, radši to riskovat nebudu. Samozřejmě, můžeme začít pokřikovat školní ten, ale nikdo se ke mně nepřidá. Dobře, všichni dávají otazník, dobře, dělat to nebudu, ještě se strapňuju. A možná bych se mohla jakože pokecat, že jo? Na čem jde o promoci? O promoci Simíka. Co? Na čem? Víte, je opět to stejný? To je jedno. Samozřejmě pochválím to, že jo, musím s nima soucítit. Třeba měli lepší známky. Pro cvičovat, že paní, ne. No, chvilku počkáme, oni tam pak vpadnou. Ty člověku za účastnice promoce, no jasný, už tam jdou, super. Teďka vylezou a to bude vlastně vše. Super. Samozřejmě, já bych si mohla udělat fotku. Že máme promoci za sebou. Ty musíš se nechat, že v tom má fakt obří kozy. No nevadí. Já jsem promoci udělala, takže už asi můžu jít domů. Takže jdeme domů. A jdem se stěhovat, abyste viděli, kde vlastně chceme bydlet, nebo kde budeme bydlet. Všechno si ponechám, takže rovnou dáme, že ne cestovat, ale udělám tohle, baráček, dáme... Ne. Ha, tady přistěhovat se. Vlastně bych si tam mohla udělat, no... Co bude v baráku, budeme říct až v dalším díle, ale ukážu vám, kde chci bydlet já. Jo, dobrý, mám 40 tisíc, jo, to mi vystačí. A já chci bydlet... Sakra, teďka si nevím, kde to je. Tady? Ha, jo, tady to je. Já jsem si vybrala parcelu tady, což je jakoby největší, co si myslím, že to udělám i teď. Ať mám prostě velký barák a... Tak, takže to uděláme tady. Budeme bydlet hezky. Ponechat nábytek, no jasný. Chci svoji trofej samozřejmě, kterou jsem pracně si vybojovala z fotbalu. Takže budeme bydlet tady. A prší. Tak naschvál. No, nevadí. Já to tady ukončím, takže lidi tady budeme bydlet, právě nám prší, ale myslím si, že je to celkem hezký místo. Veliká parcela, takže úplně super pro nás. A dalším dílu vyberem si práci, budu mít postavený barák, budete tam mít rychlo stavění a vezmem si toho zrzonka k sobě. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže čus.